Dveře můžeme nechat otevřené, Jana Paulová, náš dnešní host, vítáme vás. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jak se naše oči ve dveřích předtím setkaly, tak jsem si říkal, to je velice milá bytost. To vás vidím poprvé. Má počasí nějaký vliv na vaši náladu, paní Janu? To ne, to ne. Já vlastně teď přemýšlím, co má vliv na moji náladu, jak jste se mě zeptal. Možná setkání s nějakým blbcem, to vždycky mě trošičku malinko na vteřinu pokazí, ale pak si říkám ne a bude jí mít špatnou von a já nenechám to dopadnout, neudělám mu tu radost, že si ji nechám zkazit. A jste takhle celoživotně nastavená třeba už od dětství, že jste vždycky takhle pozitivní? No, tak samozřejmě už v určitém věku je to spíš osobní rozhodnutí, jestli si už jako nestrácet ten čas, že si člověk dovolí mít takový ty nahoru dolů nálady, ale myslím, že to prostě to je takový dárek, co jsme dostali. Takže jste na tom vědomě zapracovala? Já jsem pracuji každý den. A kdy si myslíte, že se to tak zlomilo, kdy už jste definitivně byla vyklidněna? To já si tak úplně nedokážu vybavit, ale tak myslím, že to je někdy nějakých, dejme tomu 20 let. Nervujete se v kolonách? No tak když někam spěchám, tak samozřejmě já nerada chodím pozdě, tak to nemám to ráda. Pokračuju v tom, co jsme začali před malou chvíli, jestli na to existuje nějaký lék, duchovní cvičení, jestli přeříkáváte nějakou mantru. A... Prostě, hele, teďko, myslím, že teď po korona období, tak takový ty pozdní příchody a to všechno je to tak relativní, protože jak se všechno zrušilo, tak teď se rozčilat nad tím, že tam nebudu a něco nebude a něco se nestihne, už je úplně jedno, protože prostě nebylo nic a nestihlo se nic a všichni přišli o všechno. No na divadlo to má velký dopad, to, co prožíváme. Vy sice nejste ve stálém angažmá, ale přesto hostujete, nebo chodíte hrát. Jsem stálým hostem. Stálým hostem. Teď se tomu tak říká. No. Kde to je? Já jsem v divadle Kalich už 20. sezonu. No a jak to teď funguje? Nebo teď to moc asi? Tak fungovalo to dobře, protože my jsme měli letní scénu pod Žižkovskou věží, kde jsme odehráli a ku podivu to léto proběhlo, myslím, velmi úspěšně, nejen tedy jako moje představení, ale všechno ostatní, protože lidi skutečně přišli. A bylo to i tak, že jako chodili na pokladnu ten večer, asi nechtěli kupovat si lístky dopředu, mít v tom peníze, takže vždycky jsme se třeba 2 dny předtím dívali, říkal, ježiš, tam ještě volných večer, já nevím, 200 míst a večer se to doprodalo, takže to bylo hezký. No tak teď ten podzim samozřejmě něco se překlápí. Z jara některá představení, která se rušila, ale bude tam ještě samozřejmě se musí prodávat zbytek a vzhledem k tomu, že lidi nevědí, co bude, tak jsou teď takový opatrnější, ale já doufám, že se to rozběhne a bude se chodit prostě, ať se děje, co se děje. Jana hraje teď v novém filmu, který se jmenuje Ženská pomsta, 10. příští týden to má premiéru. Hraje tam taky Eva Vejmělková, já jsem ji na plátně neviděl strašně dlouho. Jak se vám s ní hrálo, Jano? Eva je skvělá. Eva je skvělý člověk, takže když se potkáte se skvělým člověkem, tak se vám s ním dělá všecko možný. Prostě komunikuje, hraje. Eva je taková moudrá osoba. Máme takový podobný spolu malinký, jakoby, nechci říct osud, ale takový podobný vztah k tomu herectví, že jsme obě toho na chvíli nechali. Ona toho nechala už vlastně na pořád, s tím, že si tak jako odskakuje od své psychologické praxe do filmu. A já jsem toho nechala asi na 4 roky někdy před 20 lety. Vaším partnerem je tam Petr Rychlý, ten to byl v pátek. Moc hezky o vás mluvil, asi se k tomu ještě dostaneme, že tam hrajete tlumočnici, říkal Karlu. Ano. Naučila jsem se čínským díky tomu filmu. Jo, tak čínština. Jako teda naučila je hodně silný slovo, ale asi 3 věty, které jsem se naučila, už jsem mi z hlavy. Zkoušela jsem teď, když jsem se měla, že bych to dala ještě, ale už to nedám. Vidíte, to by pro nás byla potrava, to by bylo skvělé. Kdybyste si vzpomněla průběhu vysílání, jsem s tím, ale ještě jste to asi neviděla, co? Já si, pokud to nebude poslouchat nějaký Číňan, že bych to byla schopna i napodobit. Já třeba odladí potom. No. Už jste viděla ten film v kuse? Neviděla jsem ani metr, takže teď tím, že se blíží premiéra, tak se ve mně hromadí takovej ten strach a ta obava, jaký to vlastně bude, protože já se na sebe prostě nekoukám vůbec nikdy. Taky třeba po 20 letech, jo, se dívám. Jo. Já jsem vlastně většinu toho, co jsem dělala, vůbec nikdy neviděla. A tak ta představa, že si bych si jako měla sednout a asi budu muset sednout do toho kina a vidět se na tom velikém plátně, no to je opravdu za trest. Trpíte s tím, že si říkáte, takhle vypadám na tom plátně opravdu hrozně? No, to nejen to, ale prostě člověk vidí ty chyby, které už nikdy nemůže opravit, už vidí
vidí se, jak stárne třeba. No, ne, my máme zase... Jste na mě hodný, vy se na mě tak hezky koukáte, takže já si připadám mladá, a pak se pojím tam na ten obrovský ksicht a ty vole. Svobodo, to ti přeju, jo. No tak, tu jste tady zmínila to, že jste si dala na 4 roky pauzu od herectví, to proto, abyste se vydala za muzikou. A já to mám úplně od jiného zdroje, ale je fakt, že jsem pak nikdy ty písničky neslyšel. Co to bylo, jaké muzice jste se věnovala? To bylo takový jazzrockový šanzony to byly, a protože vy hrajete takzvanou formátovou hudbu a my jsme byli mimo formátová hudba. To bylo moc dlouhý, nebo já vlastně nevím doteď, co to bylo, ale tak se to prostě hrálo hrozně málo, takže akorát nám Česká televize natočila nějaký videoklip, který občas někde se pustil, ale ty věci se hrály strašně, strašně málo. A zpíváte si ty písničky do dneška? Nespívám se, já už nespívám vůbec, protože jak pořád hraju divadlo a hraju komedie a překřikuju ty reakce toho publika, protože to publikujem při těch našich komedii hodně hlučný, tak jsem mi udělal uzlík na hlasivkách, možná pak, abych jako nezapomínala prostě, takže už s tím zpěvem to je opravdu, mám rozsah asi 4 tóny. Já jsem tehdy k té informaci, že budete točit desku, a to mnoho let zpátky, takže to neumím datovat, myslím, že 90. roky, přišel ještě s takovým drbem, jestli teda můžu, ten drb zněl, že Jana Paulová dostala peníze za reklamu, tak si udělá radost a natočí si desku. Je to tak? Ne, tak to vůbec nebylo. Vidíte, ty tak drby... Tak to byl drb. Drby se roznáší takovýmhle způsobem. To vůbec takhle nebylo. To jsem tu desku, to ani nevím. Myslím, že to byla takový celý nějaká taková citová záležitost všech těch lidí, kteří se na tom podíleli. A že jsme někde, nám někdo na to dal nějaký málo peněz. A točili jsme to u Michala Davida ve studiu. A musím říct, že ten jako nám v tom strašně pomohl, protože vlastně za to dostal prostě úplně minimum. Jako bylo to takový celý citová záležitost, že se mu ta muzika líbila. Byla to prostě dobrá muzika. On je muzikant, který má rád dobrou muziku. Takže i když to nebyl úplně, teda i vůbec to nebyl jeho žánr, ale pomohl nám s tím. Já se vrátím malinko zpátky k tomu drbu a k těm penězům, za které jste si měla podle verze, kterou jsem já slyšel natočit desku, ale ve skutečnosti ty peníze skončily někde úplně jinde. My víme, že máte ráda Indii a že jste tam založila školu pro siroty. A to bylo z těch peněz? A to bylo přesně z těch peněz. Právě jsem se směla stát tváří jedné kosmetické firmy. Nabídli mě nějaký peníze, já jsem tak jako pyšně řekla, že to je málo, jak mi to položili ten telefon, tak jsem řekla, ježmarja, bruchu. No ale za to vlastně by tam byl domeček, protože ta myšlenka už ve mně kvasila, že bych tam ráda pomohla. No a když jsem tak dobře pomyslela, tak mi druhý den zavolali, že mi ty peníze, co jsem původně chtěla, dají. No takže už samozřejmě nebyly moje, protože jsem je v duchu poslala jinam, takže vlastně tak vznikla tahle ta škola pro sirotky. Kolikrát jste tam byla v té? Domov vlastně pro sirotky. V Indii já to moc nespočítám, já nevím, moc krát. Takže tam jezdíte na pravidelné vizitace? Na vizitace a vždycky samozřejmě na výlety, hlavně to je tak obrovská země, že vždycky si ještě taky vymíním, že musím si tak jako udělat čas na to, abych se podala někam, kde jsem předtím nebyla. Navíc spirituálně založená, řekli bychom, spousta lidí tam jezdí kvůli spirituálnímu zážitku. To je, tak se to tam nabízí. My ten drb teda máme, tak my nakonec ještě budeme mít tady, představte jo. Si na natáčení filmu Ženská pomsta, který se měl natáčet i ve slunné zahraniční destinaci, ale kvůli covidu se nakonec natáčelo v Beskydech. Tam byl bulvár. A on to nemá, my to teď budeme mít. A my se na to moc těšíme. Jana popíše, co se jí stalo při natáčení filmu Ženská pomsta, který jde příští čtvrtek do kin. My jsme měli poslední filmovací den, konec filmu, jedeme na koni, 3 hlavní představitelky, 2 měly, jakože jsou zkušený jezdkyně a ta moje postava se tomu bránila, takže jsem dělala takový, jakože na tom koně neumím jezdit, že se mám držet ho okolo hlavy a tak jako za nima tak nešťastně na tom koni vlát. Jo? No jenom, že tohle, když uděláte koni, tak ten samozřejmě tomu se to nelíbí. To je takový úkol pro kaskadéra, já jsem na koni seděla někdy před 20 lety. No a tak, kdykoliv jsem z toho koně chytla za tu hlavu, tak samozřejmě se začal plašit, takže místo, abych jela za ním daleko, tak vždycky ten můj koně předbíhal, ty 2 moje kolegyně drahé. No a
když jsme to točili asi hodinu, tak já jsem řekla, já už jsem ale strašně unavená, protože ještě jsme to točili na rozsvětlé louce, takže ten byl v podstatě na, ten kůň chodil po plném talíři jídla a já mu to bránila v tom, že jsem mu rvala tu hlavu, aby ji držela vzhůru. Čiže jsem už byla úplně vysílená, ruce vysílený, kompletně vysílená, jsme točili asi 20krát, jednou bylo špatný slunce, jednou dobrý, jednou mraky a tak dále. No a když jsme to točili, já jsem říkala, už chci pauzu, mě ještě naposled, teď bude dobrý světlo, teď bude, no a tak jsme to udělali po 21. Já jsem jela a ten kůň opravdu už ho to strašně nebavilo, takže vyhodil jednou, vyhodil po druhý, já jsem po zádech letěla dozadu, skončila jsem půl metru u kopyta zadního kopyta koně Maule Nebočanový, která vůbec netušila, že já tam pod tím ležím, že jo? Takže ten, kdyby udělala krok dozadu, tak jsem mrtvá. A dostala jsem plnou ránu tady do zátylku, do bederky, narvala jsem si mikroport, ještě kovovou krabičku, kterou jsem měla, jsem si narvala do bederky. Kdyby tam v té trávě byl kámen, tak jsem mrtvá, protože prostě jsem opravdu bílé světlo a měla jsem chvilku úplnej výpadek. A rychle jsem se probrala, říkala jsem si tak a teď prostě musím stát a že jsem živá, zjistí, že nejsem ochrnutá, protože ta rána byla pekelná, jsem párkrát z koně spadla, nikdy ne takhle. A šla jsem, strašně jsem nadávala, tak jako, že já jsem to říkala, tohleto, a najednou ty nohy po 20 metrech udělají. No a pak jsem strávila 3 dny v Třinci v nemocnici, tak já tím pádem tímto chci pozdravit, protože to byla skvělá nemocnice, byly na mě strašně všichni hodný a bylo hrozně vtipný, jak mě tam vozili v leže po té nemocnici na tom vozejku. Tak pan primář říkal, my si vás tady nemusíme nechat, protože tyhle pády se projeví až druhý, třetí den, nějaký vnitřní krvácení a tak dále. A stejně kam byste teďko šla, že nebo jela by, kam byste jela, nějaký hotel nebo co? Já jsem říkal, ne, já se musím vrátit na toho koně a dotočit to. A on říkal, vy jste úplně zešílela, narval mi injekci s nějakou úžasnou drogou do žíly, dal mi nákrčník. A už jsem spala. Vy tam hrajete taky s Petrem Rychlým. Ano. Mimochodem v seriálu Ordinace. V Růžové zahradě mu hrajete tchyni. Ano. Jo. A ve filmu Ženská pomsta mu hraju manželku. Teda to jako... Příští mu možná budu hrát dceru. Jste přátelé, že? Asi velký přátelé. No, Petr Rychlý to potvrdil tady ve vysílání Rádia Impuls, není to tak dávno, myslím, že se to stalo v pátek. Říkal mimo jiné tohle. Pokud můžete, nasaďte si sluchátka, abyste slyšeli, jak o vás kolega mluví. To je moje štěstí obrovský, že my jsme veliký kamarádi a ona je teda fantastická herečka. A mám si nějakou krásnou historku, ona byla úžasná, ona mě pozvala na své sídlo, které si pronajímá tak jako na měsíc vždycky na ostrově Korfu. Jsme tam poprvé vlastně s mojí ženou jeli a ona mi poslala fotku toho moře a řekla, podívej, takové tady moře, moc se na sebe těšíme. No a já jsem chtěl napsat, no doufám, abyste z nás nebyli zklamaný. Jenomže jak je ta rychlovolba, tak jsem odpálil SMSku, že doufám, že nebudem zklamaný. A 2 dny se nedělo nic a pak mi přišla ostrá SMSka, no podívej se, řeknu, že to asi takto. Jestli ti nevadí, jak si dobré moře, pár lidí a dobrá strava, tak by to snad mohlo být, ne, Lucíčník? No a vysvětlili jsme si to až potom na letišti a mě se tak ulevilo. No do dneška to mám schovaný, takže my máme takový heslo, děláme všechno pro to, aby jsme nebyli zklamaný. Přispějte taky něčím o Petrovi Rychlém. No to bude, potomhle to bude těžký. To jste mě teď překvapil, to já si takhle rychle nevzpomenu. Já na ty historky nevím, ale je fakt, že tenkrát jsem si říkala, ježiš, a to tam jeli poprvé, kdyby tam jako už byli třeba po několikátý, ale měli poprvé. A já jsem si říkala, co to je za debila? Co si to, jak to myslí pro boha? Tak ještě jsem tak jako, a teď jsem se úplně, byla tam za mnou Ivuška Jančurová, s kterou jsme si, a já jsem říkala, Ivuško, prosím tě, oni dneska přijedou, oni budou nějaký hrozně náročný, můžeš tady zůstat se mnou, až přijedou, protože když se mi tady nebude líbit, a teď to budou nějak kritizovat, tak ona tak se mnou tady tam vydržela do konce a on vůbec netušil ten Petr, že mi tohle to napsal, že jo, takže já jsem byla taková lehce, tak jako, ne kyselá, no a taková jsem byla opatrná, jsem si říkala, ono, uměla jsem záchod asi 6krát a 3krát jim přespala postel, aby opravdu byli spokojeni, jsem netušila vůbec, no tak jsme to vyjasnili, tak jsme s tomu zbytek zájezdu smáli. No, mohla to být taková hezká ženská pomsta, ale kdyby to Petr myslel vážně. Musím říct, že Petr je strašně vtipnej a my jsme společně minuli, my jsme už další rok, teď už se z toho stala taková tradice, že se takhle tam vídáme a teď jsem si vzpomněla, že oni přivezli hru Uno a tam je nějaký něco, že musí člověk, nevím, něco, nějaký úkol udělat a že všichni musí bzučet. A Petr prostě vymyslel, že musíme všichni až do druhé dne do rána bzučet.
A musím říct, že jeho bzučení, kdy on nám prostě vyprávěl jako bzučením vlastně různý příhody a jenom dělal bzz, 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 já to neumím napodobit, že jsem opravdu jako měla celou, jako udržela svoje urino. Abych jsem to všechno zůstalo tam, kde má, protože to byla opravdu velká sranda. A další den za náma přijela jedna kamarádka a my měli bzučení až do 12. hodiny. Ona přiletěla za náma v 11 hodin a my ještě hodinu museli bzučet. A teď si vemte, že přišel někdo, přijde z letiště, teď v rozpacích, tam bude pan Rychlý živej a jeho manželka a musím být taková slavná tenistka. Měla bych být taková a teď tam prostě na ní všichni bzučeli, že a hodinu jsme museli ještě. Tak chtěl jsem jenom ještě s vámi probrat natáčení s Milošem Kopeckým, Alfonza Karáska, to už nestihneme. Pidlu v zádech zaspomínat taky nestihneme. Tak snad je to takový zájemný příslib, že se ještě potkáme, bylo by nám jasně, velmi milé. Mě taky. Vynikající herečka Jana Paulová, taky vynikající společnice. Ať se vám daří. Děkuji moc krát a všem vám přeju krásný den. Bylo nám příjemně naslyšenou. Naslyšenou. Naschledanou, naslyšenou.